skutku geniální zařízení multiplanetárních chtěl bych ti touto formou jo nabídnout. I Boga fakt dobrá je, dobře se s ní tancuje, taky papa dobře kaká a nesmrdí. I Boga, pořádnej dar od Boha, porychtuje tež vytuní, co je třeba. I Boga je super magie, občas se s ní jeden zeblije, ale i tak se to fakt jo ti vyplatí. Prej se někdo občas zabije, i Bohu co blbě požije, když má koule ví, jak na to tak přežije. I Boga, moc hezkej dar od Boha, uzavřet ti, otevřet ti, to je třeba. I Boga není ajavaska, na pohled nemusí být hezká, ale uvnitř jo, to může být silný. I Boga fakt nejsou houbičky, sic tež vidíš pěkně hvězdičky, ale moudrost zvědomění prostě jiná. I Boga už tu plemení, LSD je hluboce senilní, dej si pohnov, dej si pauzu, to zvládneš, ne? I Boga je předloha fakt velmi, někdy se tež ozvou vyšelny, celou noc a další den na pořád si ovlivněn. I Boga je apokalypsa, pochopíš pak kočku taky psa, zvládnete žít dohromady v domečku. I Boga není chleba, chutná hořce to je třeba, dá ti moudrost, dá ti lásku třeba. Na návštěvu k nám domů pojďme, prší tam jen občas hojně, je tam pořád prostřednej stůl darů země. Papej dítě i Bohu, za úplnku či nohu, dej si záměr, zastavíš se fakt pořádně.